Cože jste dělat píčel, skurvený MNF, co ty dělají? Tak pustíme tam ukázku na Venetův beat. Zatím to nemá. Když není karma, není nápad, nedá se nic dělat. Jsem přesně ten, který ho nedokážeš chápat. Neplet si mi, nejsem dítě, Jakeova lože. Už dávno nechci po rodičích koupit oblečení. Nechci mlét píčoviny, že přichází s něčím novým. Chci dělat rap, chci udělat po svým, takže sorry homie. Jestli chceš, tak tohle je právě nejčerstvější sloky z našeho dema. Super beat, který zajebal Venet. Písnička trošku smutnější, ale tak doufám, že se vám potom později bude líbit, vole. Jsou to takový ty těžký nahrávací dny, tak názu, vole. Těžký nahrávací, vole, plný pála a tak. Jo, tak ještě ale pustím hlavně pohoda, co? Hodně pohoda, víceméně pohoda. S tím mám ještě nějaký kousek. Rapuj. Je to celkem silnější věc. Boha. Na piču, jak si